Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 24. srpna 2020. Já vás nejdříve seznámím s obsahem. Nejprve běží upoutávka na novou knihu Valerie Pjakina o světě křivých zrcadel 4. Následuje odpověď na otázku ohledně Lukašenkovy komunikace s Merklovou, dále téma Den v uvozovkách vlajky Ruska. No a posledním tématem je to, co nás nejvíce zajímá, a sice analýza situace v České republice, kde Lichtenštejnsko požaduje od nás vrácení pozemků konfiskovaných v roce 1945. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Nejprve upoutávka. Vážení čtenáři, představujeme vám knihu Valerie Viktoroviče Pjakina o světě křivých zrcadel 4. Ruský bolševismus jako unikátní jev světových dějin, který dosud vyvolává mnoho otázek. Co je to bolševismus? Čím se bolševici liší od komunistů? Jak bolševici vybudovali sovětský stát v podmínkách světové války 20. století? Proč carské Rusko prohrálo první etapu této světové války, první světovou válku, zatímco Sovětský svaz pod vedením bolševiků její druhou etapu triumfálně vyhrál, druhou světovou válku? Proč bílí generálové vstupovali do řad Rudé armády, jak ruští bolševici dokázali vyhrát nejen občanskou válku, ale i odrazit zahraniční agresi vytvořením problémů uvnitř intervenujících států? Odpovědi na tyto a mnohé další otázky najdete v této knize. Získat tuto knihu i další knihy Fondu konceptuálních technologií můžete přes online obchod ozon.ru, psáno ozon.ru. No a za chviličku už nás přivítá komentátor. Už je to tady. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den, zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 24. srpna 2020 a dnešní pořad, stejně jako ten minulý, zahájíme oznámením. Vrátíme se k tématu umístění čtvrté knihy Bolševismus ze série O světě křivých zrcadel. K prodeji na obchodním webu ozon.ru. Minulej jsem vám říkal, že okolo toho vznikly určité těžkosti. Dnes bych chtěl oznámit, že pracovníci tohoto webu velice operativně za 24 hodin tyto problémy odstranili. Nicméně jsme se skutečně střetli s problémem, že se na nás obracelo velmi mnoho lidí, kteří tuto knihu nemohli najít s pomocí naší nápovědy ani jinak. Lidé si sami začali vzájemně radit a posílat si přímé odkazy, kde je možné tu knihu koupit. Také zazněl předpoklad, že jsme si možná ten problém vymysleli, abychom podnítili prodej knihy. My vůbec nemáme zapotřebí takto podněcovat prodej našich knih. Vždyť je vždy napřed zveřejňujeme v elektronické podobě a až poté v míře možností vydáváme i knihu. O té skutečnosti, že ten problém existoval, velice závažný problém, se každý může přesvědčit sám. Stačí zajít na ten web a na knihu O světě křivých zrcadel 4 / bolševismus. Vedle velkého obrázku naší knihy tam uvidíte dvě malé ikonky. Pod jednou bude napsaná cena knihy a pod druhou, že už není k dispozici. O čem to svědčí? O tom, že původně tam ta kniha nebyla rozmístěna náležitým způsobem.
a aby tuto knihu dali do prodeje tak, aby si ji lidé mohli koupit, museli tu první pozici odstranit, ale svědectví o ní tam díky té ikonce zůstalo. To se totiž stává, jestliže se jedná o další vydání nějaké knihy, proto se tam také obvykle píše, že jde o další vydání. Ale tohle bylo první vydání i jeho první zásilka, tak kde se tam vzaly dvě ikonky? Jedna ikonka, že je vyprodáno, a druhá, kde si knihu můžete koupit. Když se na to podíváme z jiného úhlu pohledu, je to, jako když máte nějakou inventární knihu, ve které jsou vedeny údaje o nabízeném zboží a je v ní řádek, kde došlo k chybě, takže ho přeškrtnete a další vyplníte správně, aby bylo možné příslušnou knihu ve skladu najít. Přesně to samé v elektronické podobě každý může uvidět u naší knihy O světě křivých zrcadel 4 bolševismus na tomto webu. Je to zcela jasný důkaz toho, že byli nuceni uzavřít tu první pozici, na které byla ta kniha napřed umístěna, a umístit ji tam znovu, aby se k ní čtenáři mohli dostat. Teď už to tedy funguje normálně a tu knihu si bez problémů můžete koupit. Přejdeme k otázkám. Ta první je od Jindry. Vážený Valerii Viktoroviči, jak byste vysvětlil podivnou komunikaci Lukašenka s německou kancléřkou Merklovou? Napřed prý jí měl volat on sám, ale to německá vláda popřela. A potom prý zase ona volala jemu a on jí nezvedl telefon. A nakonec jsem si na vesti.ru přečetl, že prý Lukašenko poprosil Putina, aby předal nějakou prosbu. To nefunguje, kancelář běloruského prezidenta, nebo se jedná o sabotáž, nebo se Baťka urazil. Ani to první, ani druhé, ani třetí. Všechno je to daleko prostší a prozaičtější. Ještě bych chtěl předeslat, že když říkám, že nějakou informaci můžete nalézt v naší knize, tak to neznamená, že si ji musíte koupit. Můžete jít na náš web a stáhnout si tento materiál zcela bezplatně. A proč o tom teď mluvím? Protože tohle všechno, o čem teď budeme mluvit, je podrobněji vyloženo v knize O státě, to je druhá kniha ze série O světě křivých zrcadel, a v knize O světě křivých zrcadel 3 Válka. Bělorusko je projektově zkonstruovaný stát, sformovaný na bývalém území SSSR, Velkého Ruska, které rozčlenili na malé kousky a vytvořili na něm státečky bez suverenity. Ani jeden z těch států, sformovaných na bývalém území SSSR, nedisponuje plným souborem kompetencí potřebných pro existenci státu, pro fungování státu. Všem těmto státům v různé míře potřebný soubor kompetencí dodává nadnárodní subjekt řízení, v největší míře jejím Rusko. Ale například v případě Gruzie a pobaltských států jsou to Spojené státy. Takže když Alexandr Grigorievič Lukašenko komunikuje se Západem, tak s ním nemůže jednat jako rovný s rovným, neboť jeho stát, ten konstrukt, nemá zdrojovou stabilitu provedení dialogu s těmito státy na rovnocenné úrovni, potřebuje, aby za ním někdo stál. A není to tak, že by Alexandr Grigorievič jednou hrál sem, po druhé tam. Takhle to v případě Běloruska nebylo. Bělorusko bylo schválně uchováváno jako agitační středisko, aby se k marxismu
místo marxismu vrátil celý Sovětský svaz. Jenže ten pravý čas byl promeškán a tak se nyní tento projekt již přežívá, což Alexandr Grigorievič není schopen přijmout. Jeho přístup je veskrze sedlácký a mnohé věci mu nedochází z hlediska toho, jak Lukašenko rozumí státnímu a nadnárodnímu řízení, je velice vypovídající jeho vystoupení na poligonu v Grodnu z tohoto týdne. Je to opravdu pozoruhodné. Člověk si rovnou může dělat poznámky, co a jak. V klidné situaci, když má před sebou načrtnut dlouhodobý scénář, je ještě akceschopný. Ale jakmile dojde ke změně koncepce řízení a je nutné v řízení projevit tvůrčí přístup, tak z toho ten jeho sedlácký rozum trčí. On vůbec nechápe, co a proč se děje, proto také sám formoval ten systém, ve kterém pro něj nezbylo místo, ani pro jeho děti. Nikdy nebyl státním činitelem, vždy byl především Koljovým tatínkem, jenže se mu nepovedlo Koljovi zajistit dobrou budoucnost, jen budoucí katastrofu. Takže sformoval daný systém a pokusil se naproti ruské notě přejít k novému řízení. Jenže se ukázalo, že ho obelstili, udělali si z něj dobrý den. A co mu zbývá? Nemá moc na výběr, velmi dobře ví, že když se obrátí k západu, čeká ho osud Saddáma či Kadáfího. A jen Rusko, na které neustále vylévá potoky špíny, lží a různých výmyslů. Takže o Lukašenkovi si žádné iluze nedělejte. On nikdy nebyl přítelem Ruska, ani běloruským vlastencem a ani nebude. Je to sedlák, jeho rozum je sedlácký. Ale velmi dobře si uvědomuje, že Rusko nebude napomáhat tomu, aby tam došlo ke katastrofě, při které by on osobně zahynul, protože Rusko nepotřebuje žádné problémy na svých hranicích. Rusko nepotřebuje problémy na svém území, aby ruský národ, běloruský národ musel přetrpět ta kataklizmata, která by mohla následovat. I Janukovič měl možnost vyhnout se tomu globálnímu kataklizmatu, které postihlo Ukrajinu, té války a tak dále, kdyby se dokázal přemoci a zachoval se jako Putin, tedy omlouvám se, jako Lukašenko, a poprosil Putina zastřešit Ukrajinu na vnějším politickém okruhu. Jenže Ukrajina se místo toho prodávala jako nástroj proti Rusku s tím, že Ukrajina není Rusko. Ukrajina se prodávala jako síla, která bude bojovat proti Rusku. A Janukovič se snažil manévrovat a myslel si, že se ho západu zželí, jenže nezželelo. Nakonec mu nezbylo, než se schovat v tom nemilovaném Rusku. A Lukašenko si v podstatě uvědomil, že nedokáže čelit zahraniční agresi, pokud se neschová za Putina. A tak Putinovi umožnil, aby mluvil jeho jménem. Takže Lukašenko dělá pořádek uvnitř svého státu a ta jednání o tom, jak se k těmto událostem staví Západ a jak Západ může působit na tyto vnitřní běloruské záležitosti, vede Putin. Rusko má zdrojový potenciál, aby se všemi jednalo jako rovný s rovným a aby nepřipustilo zahraniční vměšování. Vždyť předtím, než je vypracován nějaký dokument, nějaká diplomatická nota a tak dále, probíhají jednání a jsou vytvářeny podmínky umožňující vznik daného dokumentu. A pokud západní státy nemohou jednat s Lukašenkem, omezuje to jejich možnosti zasahovat do vnitřních běloruských záležitostí. To zastřešení, které Rusko poskytuje Bělorusku, umožňuje, aby se tam v klidu udělali pořádek uvnitř Běloruska. A Lukašenko tu věc využil.
Vždyť ta situace byla pro něj skutečně absolutně kritická. Vrátíme se k tomu, o čem jsme minule mluvili v našem pořadu. Já jsem to jen tak přelétl, takže teď podrobněji. Co se děje? Když mluvím o vpádu vojsk NATO a dnes o tom mluví doslova všichni, protože je to příliš očividné, všechny sociální scénáře jsou připravovány dlouho. A potom mají dlouhou realizační setrvačnost, takže nemohou být zastaveny okamžitě. Takto funguje každý sociální mechanismus, dokonce i auto má nějakou tu brzdnou dráhu. A zkuste najednou zastavit všechny spuštěné procesy. A co bylo spuštěno? Spuštěno bylo to, že vojska NATO rychle obsadí běloruské území. Že ho obsadí podle pravidel vedení moderních válek. V klíčových bodech dojde k výsadkům a budou obsazeny. Tehdy jsme mluvili o letadlech, ale máme tu také dvě města, Brest a Grodno, která v podstatě měla být obsazena Polskem, a to přímým pozemním postupem. Jak naproti Brestu, tak i proti Grodnu jsou rozmístěny operativně taktické skupiny určené přesně k takovému vpádu. Jsou tam připraveny, shromážděny. A neuvědomovat si, k čemu tam ty operativně taktické jednotky jsou, by znamenalo být absolutním idiotem. Tohle je tedy jasné. A co se stalo? Ve všech městech začaly najednou probíhat masové demonstrace. Lidé vyšli do ulic a začali vykřikovat svá přání. Kdyby tak u nás zasáhla vojska NATO a zachránila nás před tím krvavým Lukašenkem, kdyby ho tak zatkli a poslali do Hágu. Potkalo by nás velké štěstí, kdybychom tu ta vojska NATO přivítali. A jak by je uvítali? Opět to bylo hezky předpřipraveno. Dívky v bílém měly stát podél cest a mávat květinami. Musí přece vytvořit ten správný obrázek pro média. Vděčné obyvatelstvo vítá své osvoboditele. Dívky se vrhají do náruče svých osvoboditelů, vojáků NATO a líbají je. To všechno potom uplatnili vůči běloruským speciálním jednotkám, nebo tam ty dívky jen tak postávaly a nesmyslně mávaly těmi květy. Čemu to bylo dobré, ten scénář se musel nějak vybít. Ten připravený scénář, který měl být realizován. Dále, při těch demonstracích, především ze začátku, byla vidět hesla v angličtině. Komu byla určena? Běloruskému obyvatelstvu? Ti všichni mluví rusky. Určitá část mluví tou vymyšlenou běloruštinou, ale ta netvoří ani 10% obyvatelstva. A opět se vracíme k tomu, takže už víme o tom scénáři, jak tam dívky mávaly na projíždějící květinami, líbaly vojáky, hesla byla v angličtině. A co se v té době ještě dělo? Ve stejné době se konaly dva masové mítinky v Brestu a Grodnu, kde tohle všechno bylo připraveno. A v Grodnu dokonce vstyčili místo státní vlajky tu bílo-červeno-bílou. Vše bylo připraveno. A co ještě bylo důležité, na tom mítinku v Brestu i Grodnu byly ve velkém množství přítomny i polské vlajky. Všechno to bylo připraveno pro vpád. A pouze to prohlášení Ruska, že nepřipustí takovéto silové řešení vnitropolitické krize v Bělorusku,
že nepřipustí, aby tato krize byla řešena na šesté prioritě prostřednictvím vpádu cizí armády. Tento scénář zastavilo. To ovšem neznamená, že se to hned všechno rozplyne, obzvláště ty vnitřní předpřipravené scénáře. Navrhují teď zasednout k jednacímu stolu. A s kým? To by tak měli legitimizovat tu koordinační radu? Kdo ty lidi vybíral? Odkud se vzali? Prostě si přišli, posadili se a západní média prohlásila, to je koordinační rada, ať s ní Lukašenko jedná. A koho jako zastupují? Vždyť nikoho nezastupují. Pokud by si s nimi Lukašenko sednul k jednacímu stolu, znamenalo by to jeho prohru. Okamžitě by prohrál, protože ti lidé jsou nuly a on by se tak zlomil a podřídil západnímu nátlaku. A aby mu od toho západního tlaku pomohlo, tak ho Rusko přikrylo svým deštníkem. No prosím, když si chce Merklová promluvit, tak ať zavolá Putinovi. Pojďme si promluvit o Alexandru Grigorjeviči. Proč ne? Co si přejete? A k čemu je vám to dobré? Chcete snad zasahovat do jejich vnitřních záležitostí? Nedělejte to, ať si to tam vyřeší sami mezi sebou. Takže díky tomu deštníku se ta situace začala sama řešit. Oni nejsou připraveni hrát dlouhodoběji. Vyvedli do ulic všechnu pakáž, kterou jen dokázali sehnat s těmi bílo-červeno-bílými vlajkami za provolávání Ať žije Bělorusko a zpěvu písně Všemohoucí Bože. Takže žádný fašistický atribut nevynechali. Dovedete si představit, co to musí být za čti lidé, kteří v Bělorusku kráčeli s těmito vlajkami, co tím tak asi mohou sledovat, nic jiného než novou genocidu běloruského obyvatelstva. Aby opět zahynula třetina obyvatelstva? To je totiž cílem všech těch BČB, bílo-červeno-bílých vlajek, těch hesel, ať žije Bělorusko a písní Všemohoucí Bože. A proto to teď Lukašenko v klidu zvládá. Rusko ho zachránilo před vnějším tlakem. Uvnitř státu musí být obnoveno státní řízení a potom může následovat politický proces, aby byla tato krize překonána. A jak má ten proces vypadat, už jsem říkal na minulém semináři, respektive v pořadu Otázka, odpověď. Další otázka je od Dmitrie. Zdravím vás, Valerii Viktoroviči. Dnes, má na mysli 22. srpna, slavíme den ruské státní vlajky. Řekněte prosím, jaký vztah máte k tomuto svátku? Co je to za svátek? Jedná se o Overtonovo okno, které má ve vědomí Rusů utvrdit myšlenku, že ta trikolóra je státní vlajkou Ruska s dlouhodobými dějinnými kořeny. Která má svou minulost, že je to údajně starodávná ruská vlajka pocházející z minulosti. Ale já znovu opakuji, že se u nás v Rusku objevila v době Alexeje I. Michajloviče s přízviskem Tišajšej / Mírný otce Petra I. A Petr I. se jí kategoricky bránil. Sám byl vychovávaný v německé svobodě tak, aby Rusko dorazil. A přesto se bránil tomu, aby tato vlajka byla přijata jako státní. Sám nakreslil celou sérii náčrtů, když mu ji vnucovali. Snažil se tomu všemožně vyhnout, jenže se mu to nedařilo, neprošlo mu to. A v čem se jim nakonec podvolil, když mu řekli, nebudou-li obchodní lodě plout pod touto vlajkou, budeme je jako pirátské potápět, protože nikomu nepatří a hotovo, jinou vlajku neuznáváme. A tak byl nucen se podvolit, aby obchodní lodě pluli pod touto vlajkou, ale kdo by si dovolil potápět ruské vojenské lodě a ty pluli pod Andrejevskou vlajkou.
Celých 300 let Rusko nemělo státní vlajku. Pokud někdo tvrdí něco jiného, tak jednoduše lže. Vždyť v roce 1910 se z iniciativy Mikuláše II. Konala mimořádná porada, protože se blížilo stoleté výročí bitvy u Borodina a tak chtěli mít nějakou státní vlajku. Neměli žádnou státní vlajku a reálie 20. století vyžadovali, aby Rusko nějakou mělo. A když na té zvláštní poradě hodnotili různé možné varianty, tak přišli na to, že ta bílo-modro-červená vlajka nemá žádné dějinné základy aby mohla být považována za ruskou, že nám ji nutili Holanďané. Pokus vnutit nám další vlajku bílo-žluto-černou také neměl žádné dějinné odůvodnění. Krudé se vrátit neměli odvahu, neboť Mikuláš II. Nebyl žádný gasudár, ale nekňuba. A když viděl ty hádanice, tak řekl, 300 let jsme vydrželi bez státní vlajky, tak to tak může být dál. Ze západu nám řekli, abychom v některých situacích používali tuto vlajku. V zákoně to nikde nestojí, ale v některých paragrafech to uvedeno je, že tuto vlajku můžeme v určitých situacích používat. A také v některých služebních směrnicích, tak to tak zůstane. Ta krátká doba, kdy byla vyhlášena státní vlajkou, to bylo v září a říjnu roku 1917 za prozatímní vlády, se nedá považovat za určující. Ta vláda byla prozatímní a její rozhodnutí tak byla také prozatímní. A potom jsme se vrátili k historické ruské vlajce, k té rudé. A pod touto vlajkou došlo k obrození Ruska. Každá symbolika totiž něco přináší. S tou bílo-modro-červenou symbolikou nás vždy stíhala neštěstí. Za občanské války bílí bojovali pod touto vlajkou. A za velké vlastenecké války různorodí kolaboranti také bojovali právě za tuto vlajku. Někteří namítají, tak to není. Vždyť se podívejte, 29. granátnická divize SS má svou vlajku a nášivku. Ruská osvobozenecká armáda má také jinou vlajku a nášivku. Kozácké jednotky mají ty své. Tak kde vidíte tu vlajku? Kde? Trikolóra se měla stát vlajkou nového státu. A všechny ty kolaborantské jednotky byly prvky, které se měly postarat o vznik nového státu právě s touto vlajkou. A nehledě na to, že nebyla využívána v oficiální symbolice, tak při provádění akcí státního charakteru, například při vojenské přehlídce, byla používaná právě trikolóra. A když rozprášili ruskou osvobozeneckou armádu, tak nehledě na to, že měli na nášivce Andrejevskou vlajku, tak u nich našli z nějakého důvodu velké zásoby právě trikolóry. A ušít vlajku, to není jen tak. Jestliže si ty vlajky dali šít v Německu, tak to znamená, že to bylo dohodnuto s úřady Třetí říše. A proč by jim tyto úřady měly povolovat výrobu trikolor, když ROA měla vlajku i nášivku v podobě Andrejevské vlajky? Protože v plánu bylo sformovat nový stát a vše bylo připravováno pro tento stát s vlajkou v podobě trikolóry. Měl to být loutkový stát pod protektorátem Třetí říše, byl by v její péči, podléhal jejímu diktátu a za vlajku měl mít trikolóru.
takže s touto vlajkou vždy do Ruska přicházelo neštěstí. A ti realizátoři přestavby, kteří nám v roce 1991 tuto vlajku vnutili, to neštěstí také přinesli. Masové vymírání obyvatelstva, ničení státu, diktát, to všechno se asociuje právě s touto vlajkou. Ta symbolika je taková. Její podstata je taková. S touto vlajkou nemá Rusko šanci stát se suverénním státem. Když vykládají, jakýže jsme nezávislý a suverénní stát, tak se přece stačí podívat na vlajku. V roce 1991 nám ji vnutili a řekli, budete kolonií, budete surovinovým příběžkem západu. A tolik obyvatelstva tu vůbec není zapotřebí. Jakže to říkal Čubajs? No co, tak se ti lidé prostě nedokázali uplatnit na trhu. No. A co říkal Gajdar? Inženýři, tvůrčí inteligence, lékaři a učitelé. Co je tohle v Rusku za potenciál? Jsou to samí darmojedi, příživníci. A ti jsou zbyteční. A to všechno se také podle těchto jejich slov realizovalo. A jak se teď máme chovat k trikolóře? Trikolóra je státní vlajkou a tak chování k ní musí odpovídat zákonům. Ale to přece neznamená, že vnitřně musíme souhlasit se svým postavením kolonie. To je něco zcela jiného. Budeme-li sami tu vlajku poplivávat, tak nemůžeme čekat, že si ji bude vážit někdo za našimi hranicemi. Ale také to neznamená, že si tuto vlajku musíme ponechat. Ona už z hlediska obrození Ruska své možnosti vyčerpala. Musíme přejít k ruské rudé vlajce. A co máme dělat s vědomím, že vždy v dějinách společně s touto vlajkou do Ruska přicházelo neštěstí a když jsme se jí vzdali, tak následoval rozkvět Ruska? Je to jasné, musíme se vrátit k ruské národní vlajce, k té rudé. Ale nyní nelze tuto státní vlajku, která je naším státním symbolem, žádným způsobem zneuctívat. To je absolutně nepřípustné. Jestliže si sami nebudeme vážit svých státních symbolů, tak nemůžeme čekat, že si někdo bude vážit nás. Okamžitě budeme tam, kam nás chtěli dostat, když nám vnutili tuto vlajku. A zde dochází k takové dost velké kolizi. A jak to tedy je? My máme za vlajku trikolóru, za kterou bojovali vlasovci, všichni ti různorodí vlasovci, úplně všichni. Nehledě na vzhled jejich bojové zástavy nebo pseudostátní vlajky a erbu jako u lokočské samosprávy. Ti všichni ve svém souhrnu bojovali za tu trikolóru a to teď musíme považovat za svou státní vlajku, dokud ji zákonným způsobem nevyměníme. Mimochodem, povšimli jste si, jak nám na vojenské přehlídce k vítězství všem plivli do tváře? Ohromné plátno té trikolóry na dlouhé tyči hezky povlávalo a mrňavá vlaječka na krátkém klacíku. Divy nedrželi přímo v rukách, takže ani vlát nemohla. To byla vlajka vítězství. Všem lidem plivli do tváře ti organizátoři té přehlídky. Dali najevo, jaká ideologická síla zde velí. No dobře, vrátíme se k tématu. Ano, dnes je to naše státní vlajka a proto v zákonném rámci musíme respektovat toto její postavení. Ale opakuji, že to neznamená, že ji musíme milovat a zůstávat pod ní jako kolonie. Musíme se stát suverénním státem a proto musíme zákonným způsobem tuto vlajku vyměnit. Ale nyní máme ji.
Takže nám teď říkají, a jaký je v tom rozdíl, když vy máte vlasovskou vlajku a v Bělorusku teď chodí po ulicích s tou bílo-červeno-bílou, protože někteří mi nerozumí, když říkám bělorusky BČB místo ruské zkratky BKB, jako bělo, krásno, bělý, BKB. Jenže ten rozdíl je zásadní. Ten rozdíl je obrovský, zásadní. Nyní je velice těžké lidem dokázat, že trikolóra je vlasovská vlajka. Protože ten stát, který měl mít tuto vlajku, se nekonal. Byly různé kozácké jednotky s vlastní symbolikou, byla ruská osvobozenecká armáda, 29. granátnická divize SS a další různé kolaborantské a zrádcovské organizace vlasovců. A těmi vlasovci myslím kolaboranty v širším smyslu. Nejedná se jen o ROA. Samotný stát však nikdy nevzniknul. Ano, měli velké zásoby těchto vlajek, jak v ROA, tak i v granátnické divizi SS. Měli to připraveno, měla to být vlajka toho budoucího státu. Jenže ten stát nebyl nikdy ustanoven, ten vlasovský stát. Dělo se to na pozadí. Připravovali tu vlajku, až bude stát v moci Třetí říše a budou pod ní likvidovat ruské lidi. Zatímco v Bělorusku ta bílo-červeno-bílá vlajka byla platnou vlajkou, tam tu státnost sformovali, tam to byla vlajka té státnosti, která fungovala pod protektorátem okupačních sil Třetí říše. Pod touto vlajkou běloruští karatelé, kteří sloužili svým zahraničním páníčkům, zapalovali běloruské vesnice i s ženami a dětmi. Likvidovali svůj vlastní národ. Oni tenkrát vyřvávali, ať žije Bělorusko, a mávali touto bílo-červeno-bílou vlajkou, nosili Hitlerovy portréty. A za zpěvu písně Všemohoucí Bože pobíjeli svůj vlastní národ. To byla jejich hymna napsaná v roce 1943. U nich byly všechny tyto symboly naplněny. Reálně byly používány a to zcela mění tu situaci. A odlišuje postavení trikolóry v Rusku a BČB v Bělorusku. Když v Bělorusku člověk vezme do ruky bílo-červeno-bílou vlajku, tak tím prohlašuje, že je Hitlerovým stoupencem, že je přívržencem genocidy běloruského národa, že si přeje nastolení takové státní moci, která bude provádět genocidu běloruského národa. To tím zcela přímo dává najevo, když nese tuto vlajku, nemluvě o tom, když u toho vykřikuje, ať žije Bělorusko, a vyspěvuje Všemohoucí Bože. Když naplňuje celý ten soubor symbolů státnosti, která existovala pod Hitlerovci v Bělorusku. To byla přece tenkrát jejich symbolika a je tu ještě jedna osobitost. Ať už si to přejeme nebo ne, tak ta trikolóra je teď naší státní vlajkou. Její postavení je chráněno zákonem. V Bělorusku mají státní vlajku schválenou v referendu, která je fakticky odvozena od vlajky Běloruské sovětské socialistické republiky, která byla rudozelená. To je jejich státní vlajka, která je chráněna zákonem. To její postavení je zákonně ustanoveno. A přesto tam chodí s bílo-červeno-bílou vlajkou a říkají, že si státní vlajky neváží. Že si váží vlajky, pod kterou jejich národ vybíjeli různí ti Hitlerovci, kteří ho chtěli zlikvidovat. To je to, co se tam děje. Probíhá tam ideologické dělení na Hitlerovce,
kteří chodí s BČB vlajkami a vykřikují hesla Ať žije Bělorusko a zpívají píseň Všemohoucí Bože. A na lidi v Bělorusku, na běloruské obyvatelstvo stávající státnosti. Když berou do ruky BČB vlajku, tak je to přímé vyjádření přání smést běloruskou státnost, zatímco u nás trikolora přece jen znamená zachování státnosti. Ano, ta vlajka se nám nelíbí, ale vyměnit ji musíme v poklidném průběhu zákonodárného procesu, ne v ulicích, kde bychom projevovali neúctu ke stávajícímu státnímu symbolu. Pokud bychom postupovali takto, tak z toho nic nebude. To bychom se nedokázali posunout dál. Ale sformovat takovou situaci, za které bude nepřijatelné chodit s trikolorou v nesmrtelném pluku, to přece v našich silách je. To uvědomění, že trikolora je všude naší státní vlajkou, kromě jednoho místa, a tím je pochod nesmrtelného pluku, protože v něm se mění v symbol vlasovců a když někdo v nesmrtelném pluku nese trikoloru, tak tím dává najevo, že je vlasovec, že je stejný zmetek jako ten člověk, který v Bělorusku do svých rukou vzal BČB vlajku a sní o tom, aby vůči Rusku, ruskému národu byla uplatňována hitlerovská politika. S tímhle je třeba napřed pohnout, aby to těm lidem došlo. Zatímco v Bělorusku to lidé vědí, stále ještě tam mají své prarodiče, kteří žili za okupace. Je jich málo, ale ještě tam jsou. A ti svým dětem jistě všechno dobře vysvětlili. Ten poválečný svět si všichni pamatují, jak těžko se jim žilo, jak museli Bělorusko znovu postavit. Ta republika za té války přišla o třetinu obyvatelstva, o celou třetinu. Co to musíte být za zmetka, abyste chodil s vlajkou, která je symbolem likvidace třetiny obyvatelstva vaší země? A do toho ještě navíc vyřvávat, ať žije Bělorusko a zpívat píseň Všemohoucí Bože. Takže zatímco v Bělorusku je s ohledem na tu BČB vlajku všechno zcela jasné, tam pod tou vlajkou hodlají smést státnost, tak u nás je změna státní vlajky možná pouze v rámci zákonodárného procesu, pouze ve výsledku politického konsenzu obyvatelstva našeho státu. Až bude chtít obyvatelstvo suverénní stát, tak se vrátíme ke své rudé vlajce. A budeme-li si přát být někomu podřízeni, aby tu například byla vojska NATO a naše zdroje síly, naše zdroje šly na západ, jako to bylo v 90. letech, kdy byla v plné míře realizována ideologie trikolory, tak přijdeme o svůj stát, jednoduše o něj přijdeme. Buď budeme existovat jako subjekt globální politiky, mám na mysli Rusko, nebo nebudeme existovat vůbec. Další otázka je od Pribalta. Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím pokus Lichtenštejnska dostat zpět pozemky, které mu byly zkonfiskovány v Československu v roce 1945 na základě výsledků druhé světové války. Co to má být? Zrychlují se procesy rozdělení Evropy na mezimoří a chalífát? Nebo jen státní elita hledá materiál pro vyvolávání nových konfliktů? Také se mi zdá být zvláštní zvolit si pro řešení územních sporů jako nástroj Evropský soud pro lidská práva. Asi to není náhoda. Samozřejmě, že to není náhoda, ale všechno je to trochu jinak. A opět se vracíme k té otázce, co je to stát? Proč je Lichtenštejnsko, které má 37 nebo třeba i 39 tisíc obyvatel, státem? Se svými 160 kilometry čtverečními a řekněme například ruská Tjumeň, tjumeňská oblast v Rusku, státem není.
Je to v knize o světě křivých zrcadel 2, o státu, kde se mluví o státech, konstruktérech a státech projektově zkonstruovaných. Já k tomu jenom dodám, že část nebo možná i celý ten materiál byl přeložen a myslím, že jsem ho našla na Levanetu nebo někde, takže jsem vám ho přinesla. Nevím, jestli je to úplně celá ta stať, ale každopádně o Lichtenštejnsku se tam psalo, takže máte-li zájem, tak si to najděte v našem archivu a můžete si to poslechnout. Těch dílů je ovšem několik, protože ta stať o státu je poměrně dlouhá. To je jenom moje vsuvka. A teď zase pokračuje Valerij. Ano, o státech historicky sformovaných a státech projektově zkonstruovaných. Ale existují ještě státy konstruktéři, které tyto projektově zkonstruované státy vytvářejí. Takže co se to děje? Zdálo by se, že ta kauza je směšná, ale nic směšného v tom není. Pokud chápeme ty procesy, ke kterým dochází v Evropě, tak vše zapadne na své místo. Takže co se to v té Evropě děje? V Evropě dochází k formování mezinárodního subjektu pod názvem Intermarium Mezimoří. Mělo by jít o polský projekt od moře k moři, od Baltského moře k tomu Černému, se začleněním řady území. Někteří předpovídají rozpad Polska, pánové, a jak byste ho přerozdělili, mezi jaké subjekty? Vždy bylo rozdělováno mezi Německo, Rakousko-Uhersko a Rusko. Tak jak ho chcete dělit dnes, Polsko samo se stává postupně subjektem globální politiky. Jen se podívejte na tu Lublinskou unii, která byla znovu podepsána v červenci a má za cíl zmocnit se právě běloruského území, k čemuž se připravují vojska NATO, tedy k čemuž se připravovala, dokud Rusko neřeklo výhružně ne, opovažte se vstoupit s armádou. Co se to děje? Máte-li cíl řízení? Tak můžete využívat různé cesty k jeho dosažení. A ty jsou realizovány v závislosti na tom, v jakém stavu jsou nástroje. Jednoduše řečeno, když jdete na zahradu a chcete překopat záhon, tak si na to vezmete nějaké nástroje, vyberete si vhodný rýč, nebo ho musíte napřed spravit, nebo to uděláte jinak. Vezmete si nějaký jiný nástroj ke skypření půdy. Takže v plánu vybudování mezimoří, což fakticky není nic jiného než vybudování nového Rakouska-Uherska, které bude zahrnovat celé jeho území, to si jen Polsko myslí, že buduje impérium od moře k moři. Ve skutečnosti dochází k obnově Rakouska-Uherska, kde jsou dvěma klíčovými body Vídeň a Praha. V roce 1955 se Chruščov velmi snadno vzdal Vídně, ale v roce 68 jim došlo, že když přijdou i o Prahu, tak už nebude SSSR brát nikdo vážně, že klíčové body je třeba si udržet. Opakuji, že z hlediska globálního řízení je Vídeň centrem koncentrace řízení na základě Habsburské knihovny, a Praha je zase světovým okultním židovským centrem. Heidricha stál pokus získat nad ním kontrolu život. Z Londýna speciálně vyslali vrahy, kteří ho zabili. A potom následovala zastrašovací akce, při které světe div se zlikvidovali všechny, kteří se nějak podíleli při Heidrichově pokusu získat přístup ke znalostem toho okultního pražského centra.
A oč usilovali Češi v tom roce 1968? Přesně o to, aby byly zlikvidovány podmínky tvrdě vybojované v husitských válkách. Ještě jednou to zopakuji. Přesně o to, aby byly zlikvidovány podmínky tvrdě vybojované v husitských válkách. Kdysi díky těmto husitským válkám Češi vybojovali právo zachovat se jako národ. V důsledku těch válek byly všechny nejbližší subjekty oslabeny. Česko se nedokázalo stát národním státem, ale ani subjekty, které ho obklopovaly, nedokázaly zcela potlačit českou národní suverenitu. Proto se také Česko jako jeden ze subjektů stalo součástí Rakouska-Uherska se svými právy a tak dále. V roce 1968 šlo přesně o to, o likvidaci Česka jako národního subjektu. Oni to nechápali a se svým nepochopením se plynule dopracovali k tomu, aby to bylo realizováno. Zbořili památník maršálu Koněvovi a postavili jiný Vlasovcům. Tak co čekají? Co čekáte? Vy jste se vzdali toho deštníku, který Rusko jako ochranu poskytuje všem projektově zkonstruovaným státům? A čekáte, že na vaši národní kulturu, vaši národní suverenitu bude někdo brát ohled? Zatímco v rámci ruského světa na to brát ohled musí, musí vás respektovat, tak v rámci globálního tavícího kotle je to vše likvidováno. Takže když u vás došlo na tyto kroky, tak jste se posunuli k tomu, aby jakési Lichtenštejnsko vzneslo svá práva na vlastnictví části českého území, na kterém se nachází unikátní historické objekty. Ale ty věci přece neprobíhaly najednou, tak proč to spojuji? Je to jednoznačné. Kdy bylo oznámeno, že Koněvův památník bude zbořen? V září minulého roku, v roce 2019. A co se tenkrát hned projevilo? Že subjekt nemůže pracovat tak, jak je zapotřebí, že není způsobilý, takže je třeba ho začlenit. A hned tu máme Lichtenštejnsko s jeho žalobou o navrácení majetku. V únoru ta žaloba byla zamítnuta a nyní se fakticky jedná o odvolání proti únorovému rozhodnutí soudu. To znamená, že ten proces běží. A o jaký jde proces, nedokáže-li český stát řídit vlastní objekt, tak se do toho zapojí nadnárodní subjekt v podobě Lichtenštejnska. Vždyť co je to těch 160 km čtverečních mezi Švýcarskem a Rakouskem? Stejně se stane součástí území mezi moří, ale díky tomuto vnějšímu korektorovi bude možné Česko dostat do toho stavu, ve kterém se bude tento subjekt podílet na formování mezimoří. Visegrádská čtyřka musí pracovat správně. Těmito kroky, tím zbořením Koněvova památníku a postavením památníku Vlasovcům bylo dáno najevo, že státní řízení není schopné kvalitně pracovat na vytvoření skupiny na obnovu mezimoří, to je Visegrádská čtyřka a Lublinská unie, že to nedokáže. Je tedy potřebný vnější korektor a pak se hned objevil okamžitě napřed ticho po pěšině a potom najednou bác a vše se rozeběhlo. Okamžitě to jde strmně vzhůru. Takže za co bojovali, na to i doplatili. Chtěli se osvobodit od Ruska, tak se osvobodili. Teď už Čechům zbývá jen osvobodit se od české kultury.
protože to je přesně to, oč začali usilovat už v roce 1968. Takže takto vypadá situace. Já už to komentovat nebudu, vážení přátelé, protože jsem to v podstatě ty základní věci řekla v jednom z pořadů Letem světem internetem minulý týden a komentář jsem k tomu měla. Osobně doufám, že k takovým tragickým následkům nedojde, přece jenom ještě ten proces završen není, ale je to rozhodně důrazné, ale velmi důrazné varování. My teď budeme doufat, že v rámci těch rozhovorů mezi Českou republikou a Ruskou federací se leccos upraví. Nicméně ta situace je opravdu velmi vážná. Valerij Pjakin nikdy nemluví do větru. A vidím tady ještě jednu šanci, hovořím o tom poměrně často, je potřeba se spojit se Slováky, se Slovenskem. Ačkoliv Československo bylo projektově konstrukční stát, tak ale pracovalo velice úspěšně a myslím si, že pokud se zase spojíme, tak zlikvidovat naše národy by bylo v takovém případě daleko těžší, ne-li nemožné. Tak pracujeme všichni, jeden každý z nás, na obnovování spolupráce se Slovenskem, se Slováky, na zvyšování pocitu národní hrdosti, a to jak v sobě, tak jak vám to vaše síly dovolí, tak i v rámci vašeho okolí, je to na nás do značné míry. A doufejme zároveň, že ty rozhovory, které se chystají mezi Ruskou federací a Českou republikou, uvedou věc alespoň trochu do pořádku. Konec konců, dokud existuje socha maršála Koněva, tak myslím si, je možné všechno spravit. Například ji postavit na mnohem důležitější a viditelnější místo, než kde byla předtím. No a zlikvidovat na základě těch dohod a rozhovorů památník Vlasovcům zcela jistě půjde také. A ještě jedna věc, řekla jsem tedy, že to nebudu komentovat, ale nakonec mi to nedalo. Ještě jedna věc, je nutné posadit se do reality, přestat si myslet, že jako státeček o 10 milionech obyvatel, nebo i kdybychom byli se Slovenskem, tak s 15 miliony obyvatel se rázem staneme nezávislí na celém světě. To přece je nesmysl. Žádný stát, ani velké státy, snad s jedinou výjimkou, a tou je Rusko. Z hlediska surovin a obrovské rozlohy, kterou Rusko má, nemůže být a není nezávislý na svém okolí. A ani to Rusko na tom není nezávislé. Vždyť se na to podívejte. Sice by mohly existovat jakoby sami o sobě, ale stejně to nejde, protože neustále v průběhu celých dějin si na ně brousí někdo zuby. Takže je potřeba začít uvažovat realisticky a stejně jako žádný člověk není nezávislý na ostatních. Všichni jsme vzájemně závislí na sobě v rámci toho lidského společenství, tak stejně tak Česká republika ani Československo, kdyby se v jakékoliv podobě nějak obnovilo, nemůže být nezávislé, ale může si vybrat. Buď bude spolupracovat s těmi, kdo v něm vidí partnery, v takzvaném blokovém uspořádání, kdy jednotlivé země spolupracují, aniž by jedna zneužívala nebo vykořisťovala druhou, anebo bude na tom tak, jak jsme na tom teď, bude kolonií,
s tím, že kolonizátorům počase přestane stačit, že tu zemi a její obyvatelstvo vysává, ale budou chtít dokonce i ten národ zničit. Vždyť to tady bylo nejednou u nás v českých zemích a o Slovensku ani nemluvě. Čili je důležité si toto uvědomit a snažit se i hledat informace o důležitých dějinných událostech a o tom, jak to ve skutečnosti bylo, o co tam ve skutečnosti šlo, protože jak víme, historii píší a vždycky psali vítězové a některé naše představy o dějinných událostech a jejich významu nebo jejich skutečných cílech mohou být opravdu nahony vzdálené od pravdy. Toto je na nás, abychom dělali, abychom se samozřejmě nevzdávali, naši národní hrdost a lásku k vlasti pěstovali, zvyšovali, tu lásku k vlasti ještě umocnili a zároveň pracovali na ještě větším zblížení se Slováky. Jakmile nebudeme se Slovenskem spolu, budeme to mít mnohem a mnohem těžší. A to obě dvě strany. Přimněte si toho, Slováci sice zatím naštěstí se nevzdali toho ruského deštníku, ale jejich státnost je likvidována jinak, je likvidována ještě s daleko větší intenzitou teď po nových volbách slovenských zevnitř. Takže zvoní nám hrana oběma dvěma národům. A společně se nám dařilo i za té první republiky, která měla spoustu much. Lidé žili v otřesných podmínkách, dělníci a zkrátka ti lidé na tom nejspodnějším stupni pyramidy, na té základně, ale byli šikovní, byli pracovití. A myslím si, že výsledky Československa předčily všechny představy nebo všechna očekávání těch, kteří tento stát projektově zkonstruovaný dovolili ustanovit. A víme přece dneska, že s námi žádné dobré úmysly neměli. Ale Československo se povedlo i přesto, že to byl projekčně nebo projektově zkonstruovaný stát a o tom, co se nám potom podařilo za socialismu, už ani nemluvě, o tom už jsme hovořili mnohokrát. Takže vážení přátelé, pracujme na tom, ať se zachováme jako národ, ať se znovu obrodíme. Už se nám to povedlo, jednou povede se to zas, i když, jak teď vysvětlil Valerij Viktorovič, tak tehdy ta situace byla jiná a díky husitským válkám zkrátka dobře náš národ zničit nebylo možné. Bohužel, co nedokázali mezinárodní subjekty v době po bělohorské a dalších, tak to se teď náramně povedlo naší vládě. Na druhou stranu ale je fakt, že lidé nijak silně odpor proti odstranění památníku Ivana Stěpanoviče Koněva ani proti postavení pomníku Vlasovcům nevyjádřili. Kdyby vyjádřili nebo kdyby byla ohledně toho situace ve společnosti jiná, tak si myslím, že by si to naše vrcholné orgány, naši vrcholní představitelé nedovolili nás takhle jednoduše ne prodat v tomto případě, ale vlastně zničit. Od samého začátku mi bylo nesmírně divné, že se nikdo z našich představitelů rázně neozval. A doufám, že nemám pravdu a že to nebyla nová mnichovská zrada. Ale faktem je, že na rozdíl od mnichovské zrady, kdy bylo jasné, kde národ stojí a co národ chce, tak v tomto případě národ mlčel a chodil nakupovat do Teska, Lidlu, Kauflandu a dalších
supermarketů s krmením. Takže je před námi, vážení a milí přátelé, spousta práce a znovu opakuji, doufejme, že to nebyla nová mnichovská zrada, ale že se jedná a že to, co se stalo, bude napraveno. Jinými slovy, že někteří lidé, nebudu jmenovat, mají s námi přece jen ještě poněkud příznivější plány, než jak to teď naznačil Valery Pjakin. Ale ještě jednou říkám, musíme to vlastenectví dávat najevo hlasitěji. Příčovy z tohoto hlediska byly velmi důležitou událostí. Nejen z těch hledisek, o kterých už jsme hovořili, ale i proto, že vlastenci o sobě opravdu dali vědět. Asi by bylo dobré, kdyby takových vlasteneckých setkání bylo více. Bohužel většina vlastenců si ale neuvědomuje, že jako národ potřebujeme přátele. Jako národ i jako stát nebo jako národní stát potřebujeme bratrské národy a s nimi se spojit. A tím je Slovensko a tím je Ruská federace, Srbsko. Se dá také určitě mezi takové národy počítat. No a potom, když vznikne blokové schéma, tak budeme všechny ty národy se budou vzájemně krýt a samozřejmě budou spolupracovat i se zbytkem světa. Já osobně doufám, že v nějaké historicky nepříliš dlouhé době se takto spojí nakonec všechny národy a na světě potom už bude kvést spolupráce a lidskost, což se projeví ve všech oblastech života a bude to ku prospěchu celého světa potom a všech národů. Teď máme ovšem na vybranou buď se probudit a vybrat si správnou stranu, anebo tavící kotel. I když na ten tavící kotel nakonec dojít nemusí, já jsem přesvědčená o tom, že globální prediktor se vyčerpá v boji s americkými státními elitami, že se vyčerpají vzájemně, státní elity americké prohrají. Globální prediktor sice jakoby vyhrál, ale bude už vyčerpaný a pak už lidstvo bude moci pod vedením Ruské federace, ale také Donalda Trumpa a nově sformovaných USA a pevně věřím, že i Čína pod vedením pana Xi Jinpinga by k tomu mohla přispět a lidstvo snad nastoupí konečně tu cestu k lidskosti. Potom samozřejmě by se to po čase, až se to v tom světě celé změní, dotklo v kladném smyslu i nás, ale otázkou je, za jak dlouho to bude, jestli za 10 let nebo za 50 let a bude-li v době, kdy už všichni lidé si budou bratry vzájemně a nikoli člověk člověku vlkem, tak jestli v té době bude český a slovenský národ ještě existovat. Vrátíme se zpátky k pořadu. To byla poslední otázka, říká komentátor a Valerii. A opět se vracíme k tomu, že mnohé věci jsou nám nepochopitelné ne proto, že náš rozum je slabý, ale proto, že jejich podstata nezapadá do okruhu známých nám pojmů. A pojmy jako konceptuální moc, globální a nadnárodní řízení, globální politika se musí stát běžnými pojmy srozumitelnými všem lidem. Jen tehdy, kdy člověk správně chápe procesy řízení ve světě, dokáže ochránit zájmy své i své rodiny. Proto studujte práce vnitřního prediktoru SSSR, čtěte práce ze série o světě křivých zrcadel,
protože ty byly speciálně teď napsány kvůli tomu, aby vám poskytly teoretické základy pro procesy, které probíhají právě teď. Studujte je, stávejte se konceptuálně mocnými, braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Tak, moji milí, to je konec otázek a odpovědí Valerie Pjakina ze dne 24. srpna 2020. Já vám děkuji za pozornost, Valerii Viktoroviči za skvělé analýzy a paní Ireně Anery za neméně skvělý překlad. Pěkný večer.